na závodech Groskop Steel Pro Cup 2014 a stojí tady se mnou vedoucí jezdec Tomáš Žipaj, vedoucí jezdec kategorie Hobby Open. Tomáši, jak jsi se na dnešní závod připravoval? Takže na dnešní závod jsem se nějak extra nepřipravoval, asi jako na každý jiný závod. Chybí jinínská trať a jel jsi tady už někdy? Jinínská trať je vždy velmi, velmi dobře připravená a líbí se mi tady. Už tady jezdíme od malička, od padesátek. Jak dopadla kvalifikace? Takže kvalifikaci jsem zajel na druhé místo za Jardou Kolmanem a ten má náskok 5 vteřin přede mnou. Na dnešních závodech tady máme Václava Kováře, je to závodník na mistrovství České republiky i Německa a dnes tady s ním uděláme krátký rozhovor. Jak jsi se připravoval na dnešní závod? Tak na dnešní závod jsem se nějak zvlášť nepřipravoval, mám to vlastně jako tréninkový závod z důvodu, že příští týden tady jdeme mezinárodní mistrovství České republiky, takže jsem si to sem přijel tak nějak prohlídnout. Jak se ti líbí jinská trať? No tak trať se dneska vyjela hodně dobře, líbí se mi to dneska. Je to neobvyklý na tu trať, ale je to fakt super a snad se takhle podaří připravit i na příští týden. Jak jsi zajel kvalifikaci? Kvalifikace dopadla dobře, povedlo se mi zajet pár rychlých kol, kvalifikaci jsem vyhrál, takže jsem spokojený. Máme tady Zdenka Poláčka, vedoucího jezdce mistrovství České republiky, který jede i závody v Německu. Zdenku, jak se ti líbí jinínská trať? Je to jedna z mých nejoblíbenějších tratí. Přijel jsem kvůli tomu i na dnešního Wizzingera, abych si tady mohl zajet spíš trénink, protože priorita je pro mě německý mistrák a český mistrák. A trať je nádherně připravená a myslím si, že dneska to budou pěkný závody.